Ahoj, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu se zaměříme na orgán s velkou regenerační schopností a tím orgánem jsou naše játra. Játra plní řadu funkcí, a to již od embryonálního období, kdy jsou sídlem krvetvorby. Jelikož jsou játra téma celkem obsáhlé, tak se dnes podíváme jen na základní anatomii jater. Jelikož jsem nenašla vhodné obrázky k použití, tak na obrázkách bude popsáno pouze to, co se popsat dá. Takže určitě budete potřebovat nemalé samostudium k tomuto tématu. Zdravá játra jsou červenohnědé barvy, jejich tkáň je relativně křehká, takže při nadměrných otřesech nebo nárazech může dojít k natržení jater a hrozí masivní, život ohrožující krvácení. Na játrech rozlišujeme dva hlavní anatomické laloky. Větší pravý a menší levý. Tyto laloky jsou rozdělené úponem srpovitého vazu. Kromě toho popisujeme ještě dva menší laloky, a to ocasatý lalok a čtyřhraný lalok. Na povrchu jater je vazivové pouzdro zvané glisonovo pouzdro, neboli kapsula glisoní, které přechází ve vazivo v okolní cévy a laloučky jaterní tkáně. Na povrchu jater popisujeme dvě plochy. Horní brániční plocha, neboli facies diafragmatica, ta přiléhá na bránici. A z druhé strany na játra naléhají orgány břišní dutiny. Tato plocha se nazývá facies visceralis. Celou plochu jater pokrývá lesklý peritoneální povlak, který vniká i do vklestin jater. Označujeme ho jako tunika serosa. Tento povlak přechází v tzv. Závěsy jater. Jednak jako ligamentum falciforme hepatis, ten zajišťuje připojení jater nahoru a dopředu k peritoneu bránice a taky k přední stěně břišní. Kaudálně končí jako provazec zvaný ligamentum teres hepatis. Ligamentum teres hepatis je zbytek po pupeční žíle. V určitém místě jsou játra přímo srostlá s bránicí a se zadní stěnou břišní. Tato část jater není kryta peritonem a označujeme ji jako area nuda, čili pars affixa. Area nuda se promítá na těla obratlů TH10 až TH12. Tahle část jater je lemována ligamentum coronarium. Dále jsou zde jaterní rýhy, které oddělují laloky a představují nám pomyslné písmeno H. Rýhy tedy tvoří sagitální vklesliny, levou a pravou, a pak máme příčnou vkleslinu. V příčné vkleslině se nachází vstupy a výstupy jaterních žlučových vývodů. Příčnou vkleslinu označujeme jako porta hepatis. Vstupují zde větve arteria hepatica propria a vena porte. Naopak zde vystupuje pravý a levý žlučový vývod jaterní, které se záhy spojují ve společný vývod jaterní. Útvary jdou společně v ligamentum hepatoduodenale. Místo, kde přiléhá žlučník na játra, označujeme jako fossa vesice biliaris. Hluboký zářez na játrech, kudy se táhne vena cava inferior, se označuje jako sulcus vene cave. Dolní dutou žílu poutá na játrech ligamentum vene cave. Játra vyplňují celou pravou klenbu bránice a levá část přesahuje nalevo pod levou klenbu, kde sahá až k medioklavikulární čáře. Fixace jater je zajištěna závěsem na vena cava inferior, s růstem z bránicí v oblasti area nuda a pak podporou břišních orgánů a taky přes ligamentum teres hepatis. Tak, to by bylo k dnešnímu kratoulinkému videu vše. Pokud jste dokoukali celý video až sem, tak velký díky. Doufám, že se vám video na anatomii jater líbilo a bylo alespoň trošku užitečné. Budu moc ráda, pokud dáte na video like a nebo ho budete sdílet s přáteli. Sledujte Instagram a mrkněte i na web, kde máte materiály k videům. Já se budu těšit zase u dalšího videa. Tak ahoj!